Aby český národ zmizel z dějin by Vidlák 5. března 2024. S trochou nadsázky, ale jen opravdu trochou, vznikla Evropská unie tak, že francouzští zemědělci dostali nějaké procento zisků z německého průmyslu a zachovali si tak své rodinné farmičky, zatímco všude kolem rostla agrární velkovýroba. Začalo se tomu říkat společná zemědělská politika. Vtělili si to do smlouvy o fungování Evropské unie a od té doby to tak mají. Tato věc žere asi 60% unijního rozpočtu. Společná zemědělská politika nemá nic společného s nějakou jednotou. Prostě jen zabetonovaná pozice, kdy nejvíc zemědělských dotací dostávají francouzští zemědělci, kteří na tom budou vždycky lépe než kdokoliv jiný, protože takhle to prostě je vymyšleno a dáno. Cílem této společné zemědělské politiky je nepřipustit, aby francouzské zemědělce někdo konkurenčně předběhl. V praxi tato politika znamená, že musíte splňovat velmi vysoké standardy, překonat uměle vytvořené překážky, ochrana spotřebitele a bariéry, mít vysoké náklady na produkci. A všechny tyto překážky EU dodatečně kompenzuje především Francouzům, pak Němcům, pak ostatním zakládajícím zemí EU. A těm novým už se dává podstatně méně, protože by to tak hrálo, aby ještě Scheiße Tschechen konkurovali Francouzům. Se stejnou maličkou nadsázkou EU vznikla, aby se třela hranice, aby zmizely bariéry mezi národy, aby umožnila volný pohyb osob, zboží, služeb a kapitálu. Samozřejmě to proběhlo tak, že nové země otevřely bezvýhradně svůj trh a volný pohyb osob, zboží, služeb a kapitálu šel směrem z Německa sem, nikoliv naopak. Tam dodnes existuje celá řada překážek, většinou netarifních. Když veze německý kamion maso do české prodejny Kauflandu, nikdo ho nezastaví. Když jede český kamion s masem do Rakouska, je odstaven na parkovišti, odebrán vzorek a pak se čeká na výsledky testu. Několik dní. Při dnešních cenách, maržích a čekacích tarifech mrazírenského kamionu je po kšeftu. Ano, je hrozně krásné, že člověk sedne do auta a že přejel hranice zjistí jen podle toho, že se trochu změnily značky a někdy i kvalita asfaltu. Ale není to zadarmo. Nemít hranice, to je draze zaplaceno. Třeba tím migračním paktem, co podepsal Rakušan a který vůbec ani trošku neobsahuje kvóty. Ale také třeba tím, že půdu v pohraničí kupují zahraniční firmy. Tím, že v Praze před hlavním nádražím večer není bezpečno. Tím, že nikdo neví, co se přes hranice převáží. Tím, že si sem Kauflandy dovážejí svoje značky potravin a potlačují ty naše. Nikdo totiž nemá právo jim v tom bránit jednosměrně, když to vozí z Německa sem. Obráceně už to moc nefunguje. Do třetice EU vznikla, aby smazala národy. Je nadnárodní a slovo národ v jejich dokumentech postupně ubývá. Evropská unie je protinárodní. Nechce mít Čechy, Němce, Maďary. Chce mít Evropany. Nechce žádnou subsidiaritu. Nechce, aby se věci rozhodovaly tam, kde se řeší. Chce o nich rozhodovat sama a proto si postupně vyrobila obrovského úřednického molocha, který je jak středověká katolická církev. Zasahuje všude. Všude má i své lidi, i zájmy, rozhoduje o stále více věcech a o stále více věcech rozhodovat chce. Společná zemědělská politika, společná energetická politika, společná zahraniční politika i společná válečná politika. Záměrně neříkám obranná. Ve všech případech to funguje stejně jako s tou společnou zemědělskou politikou. My, zakládající země, máme vše. Vy ostatní držte hubu a krok. My vás jednotíme. Dělají to na principu, že všechny košile budou mít číslo 42 a vy lidé se do nich nějak musíte vejít, když jste různí. Ano, můžete si vybrat 100 pohlaví, ale z košilí si pěkně přizpůsobíte. Můžete mít manželství pro všechny, ale nebudete mít pod kontrolou vaše elektrárny ani vodu.
Zemědělství i průmysl jsou přece také ve Španělsku i Litvě. A pokud nejsou dotace na novou ocelárnu, zařídíme v Německu. Rozhodně ne na Slovensku. Dokonce i náboženství už ta kurie má. Green Deal. Ještě nedávno jsme měli všichni se obětovat ve jménu volného a ještě volnějšího trhu, abychom nedopadli jako Řecko. Ale to už je minulost. Teď už se máme všichni obětovat ve jménu planety. Člověk, natož jednotlivec, už není ve středu dění. Už se vše nedělá kvůli zákazníkovi ani kvůli občanovi. Už neplatí náš zákazník, náš pán. Předmětem zbožnění je planeta. Tu musíme zachránit. V jejím jménu snížíme životní úroveň a vychováme si ty nové euroobčany. Ve jménu Green Dealu obětujeme české zemědělství a nejen to české. Ve jménu evropských hodnot obětujeme český průmysl a nejen ten český. Ve jménu společné evropské myšlenky obětujeme svobodu projevu a nejen projevu. Viď, Věro Jourová. A kdyby to náhodou nestačilo, můžeme se ještě všichni obětovat ve jménu evropských hodnot. Někde na Donbase. Minulé pondělí o tom mluvil jen Macron, v úterý už další papaláši, ve středu už existovaly 2 plány, kam se ty evropské jednotky na Ukrajině rozmístí. Pak to Scholz trochu zazděl prozrazením veřejného tajemství o zahraničních expertech na odpalování raket a pak do toho hodili vidle Rusové zveřejněním německé konverzace o útocích na Krymský most. Kdo je pro unijní, je automaticky protičeský. Tečka. Kdo chce EU, ten chce, aby se Česká republika vytratila z dějin a český národ zapomněl na své kořeny. Kdo chce EU, ten chce, aby zmizel český průmysl i české zemědělství. Kdo je podporovatelem EU, ten z principu chce, abychom neměli právo veta, ale aby o nás opravdu rozhodovala nějaká 6. podsekce bruselských úřadů. Kdo chce EU, ten chce, abychom neměli ministerstvo zahraničí ani ministerstvo obrany a aby český premiér byl něco jako hejtman Karlovarského kraje. Panu ministrovi mohu vysvětlit, že tu dálnici fakt potřebuje, ale rozhodne se o tom někde jinde a budou to usměrňovat jiné zájmy. Nedělejme si iluze, že odchod z EU je nějak jednoduchý. Zatím jsme nedokázali postavit ani ten blbý temelín, když do toho házejí v Bruseli vidle. Nedokázali jsme omezit emisní normy, nedokázali jsme se vyvázat z emisních povolenek, i když to Fiala sliboval. Nečekejte, že vynutit si odchod bude jednodušší, než vynutit dostavbu jaderné elektrárny. Výborný samozřejmě jede unijní zemědělskou agendu, a tedy protičeskou. Dokud to zemědělci kolem Doležala a Pýchy nepochopí, tak budou pěkně jezdit po Praze, ale nestane se vůbec nic, protože sympatie k politice EU jsou automaticky antipatie k naší zemi a k našemu národu. Není možné mluvit o společné zemědělské politice a zároveň o záchraně českého zemědělství. To jde proti sobě. Je jedno, jak se to okecává. Musí to tak být. Je to přímo zapsané v základních smlouvách EU. Ano, přesně proto nevidíte na demonstracích milionů chvilek českou vlajku. Protože česká země a český národ mají zmizet z povrchu zemského. Místo Čechů, Moravanů a Slezanů tady mají být Evropané a ještě takoví, kteří budou pěkně mau hatten und weint dienen. Být pro unijní to ve všech ohledech znamená být protičeský. Vlajka EU se nesnese s českou vlajkou, což vidíme na každém kroku, a evropanství je opak vlastenectví. Kdo se cítí být Evropanem, ten z principu fungování EU chce, aby český národ zmizel z dějin. Takhle jednoduché to je. Kdo je pro unijní, je protičeský.